Ševčíka. Kalivary pokračují v útočné akci a tohle to je nádherná střela a gól Navrátila, který tedy otvírá skóre a Karlovy Vary. Hosté ale špatně rozehráje, ale pozor, tady zachytili ten míček a okamžitě trestají chybu karlovarských a je to právě z 88. A má tam dokonce volného spoluhráče. Oh, to byla velká šance. Ještě a Navrátil posílá karlovarské dovedení. Karlovarský obránce veze míček dopředu, ale udělal chybu a pozor, to je červenka v protiútoku. A jeho střela končí golem. Honza Eckhardt na tuto sní. Grlický, Grich. Sověháková střela a Otrokovice jdou do vedení. Vykopal. Skvěle atakován karlovarskými formalisty. Výborná střela a Macháček z breaku srovnává na 3x3. No, krásná akce karlovarských hurikánů, ale pozor! Otrokovice se dostali do protiútoku a trest.